Hrozně moc světla tady. Dneska se podíváme na subreddit Sweaty Palms, ze kterého se vám budou opravdu potit ruce. A bude vám strašně nepříjemně. Jako při pohledu na žebřík, který vede na 35-patrovou chladící věž jaderný elektrárny. Jo. Tohle je strašně nepříjemný pohled, protože z něj vidíte, jakým způsobem je ten komín prohnutý a pak jde zase ven. Což dělá z toho šplhání podle mě hrozně nepříjemnou zkušenost, protože vemte si, když jste úplně u toho vršku, tak lezete a jste vlastně skoro vzhůru noha. To je nepříjemný. To je fakt nepříjemný. Tady se prostě už nemůžeš ani držet nohama snad, ne? To prostě už lezeš po žebříku jenom po rukou. Ne, asi bych tam nechtěl líst. Takhle se čistí benzínové pumpy ve Venezueli. Nevím, jestli úplně nejlepším způsobem na čištění benzínové pumpy používat benzín, protože jasně, benzín vám vyčistí určitě spoustu věcí, ale nevím, jestli to je rozumný jen tak rozlejvat jako na zem. Na rozpálený asfalt, který tam nejspíš bude. Ale typci očividně ví, co dělají. Doufám, že u toho nekouří. Protože když by si někdo z nich teď zapálil cigaretu, tak... boj! To snad ne! Ta kočka si prostě vybrala to nejhorší místo na chill, který jenom mohla. Já nevím, jestli to udělala schválně, nebo jestli tam prostě spadla. Každopádně... podle mě je minimálně 20 pater nad zemí. A kouká se prostě na most. Možná se jí to líbí, ale... jakože... na tak malém prostoru bych se asi nechtěl sednout a pozorovat to. Musíme doufat, že se toho zvládne dostat, ale i když by ne, tak má přece 9 životů, ne? V pohodě. Máme tady houpačku pro dospěláky a tohle je teda naprosto úžasný. Z toho mi není vůbec nepříjemně, ale naopak bych si to asi chtěl vyzkoušet. Pokud by to teda samozřejmě bylo pěkně zkonstruovaný a nedělal by to nikdo na špalcích, jako třeba tady na poutích, tak bych to moc rád vyzkoušel. To bych moc rád vyzkoušel, protože to vypadá jako extrémní zábava a hlavně tam bude ten úžasný výhled. Jop, tvoju mat, nahoj! Ne! Tohle nějaký stadion, asi fotbalovej. A tím, jak tam lidi skáčou, se to celý hejbe. O, tak z tohohle mi je extrémně nepříjemně, ale jakože fakt extrémně. Fuj. To by podle mě nemělo vůbec dělat. Nebo jo, je to na to konstruovaný. Každopádně žádný jiný části se nehejbou, jenom tahle a očividně ty fanoušky to vůbec nezajímá. A zajímá jejich fotbalová hra. Asi bych začal zdrhat. V téhle situaci by mi asi nic jiného nezbývalo. Tady se můžeme podívat, co se stane, když se vám začne vybíjet baterka v dronu a on začne postupně klesat. A vy jste zrovna nad vodou. Tenhle týpek se rozhodl, že nenechá svůj dron utopit. Vletěl do vody a plave přímo k němu. Ale nevím, jestli to stihne. O, to asi nedá. On ho chytil. On ho přesně v ten moment, kdy začal přistávat na hladině, ho chytil a tím pádem to zachránil. To je by the way extrémně nebezpečný, protože ve chvíli, kdy ten dron přistává, tak se mu pořád ty vrtule točejí vysokou rychlostí a můžou vás dost nepříjemně zranit, takže pokud byste někdy dělali něco takového, tak dejte bacha. A někdy se vám nevyplatí to zranění, které vám ten dron může způsobit. Fakt ne. O, tohle vypadá, že bude nějaký skateový triček v pořádný vejšce. Okej, z tohohle mi je lehce nepříjemně. Vážně to ještě udělal nějaký kickflip nebo co to bylo. Přímo tady, aha, to bylo nad cestou. Jakože záběr dobrý, ale to je třeba 10 metrů vejška, možná 6, 7, nevím, nedokážu to asi přesně odhadnout, ale je to dost vysoko na to, aby se pořádně rozsekal, zvlášť na tom skateu. Foj. Ale záběr hezký, všechna čest. Tohle je nějaká novinka, kterou otevřeli na Novém Zélandu, kde nasedneš do tady těch motokár, nebo bobů, nebo jak tomu říkat,
a jedeš dolů, protože já říkám Bobu, ono to vypadá trochu jako bobová dráha, ale očividně to má normálně kolečka a jedeš po asfaltu. Je trochu nebezpečný podle mě to, jak jsou blízko za sebou, že když by někdo z nich se vysekal nebo naboural, tak by dostal celkem slušný crash, ale vypadá to jako extrémní zábava. A možná to je trochu nebezpečný. Možná to je trochu nebezpečný, přece jenom to je asfalt, všude jsou obrubníky, oni se předjíždějí, ale ono to těžiště bude asi hodně nízko, že když narazíš do toho obrubníku, jak se ti nic nestane. To vypadá extrémně dobře. To vypadá fakt jako mega dobře, tohle bych chtěl strašně zkusit. Na Novém Zélandu je strašně moc skvělých aktivit, jako adrenalinových, který můžete vyzkoušet. Já nechápu, proč jsem se tam ještě nikdy nepodíval. Vypadá to přesně jako země, kam bych se chtěl podívat a užít si tam trochu zábavy, protože tohle vypadá božsky. Ne, tohle určitě nechceš vidět za letu. Líbí se mi ten popisek, že pilot akorát zahlásil, že si máme zapnout pásy. To nevypadá jako zdravý motor. Ten motor se prostě začal rozpadat, nebo možná vcucnul něco, já nevím, jestli ptáka, nebo jestli se prostě začal jen tak rozpadat, tak či tak. Vypadá to dost děsivě a asi by to bylo nejhorších pár hodin, nebo pár minut před tím, než to letadlo přistane. Moje obsluha v restauraci byla buď šíleně špatná, nebo šíleně dobrá, nemůžu se rozhodnout. Jako vážně mu takhle položil sklenici koly přímo na půl, ale očividně drží balanc. Je to dobrá past, protože když ti to dá takhle a ty to vydrcneš, tak si budeš muset objednat novou kolu, takže větší profit pro restauraci. Ale tohle vypadá jako takový ty klasický americký refill sklenice, protože tam máš často v restauracích prostě pití zdarma, nebo že si zaplatíš jako jedno pití, zaplatíš třeba kolu a oni ti pořád dolejvaj. Ale jako působivý položení, hodně působivý položení. Já bych to na sebe vyl tak či tak, i když by to dali kousek dál, takže jako ono to je ve finále úplně jedno. Tohle je škorpion, který změní barvu pod UV zářením, když na to namíříte takovou tu speciální modrou lampičku, tak je úplně zelený. Normálně má úplně tyrkysovou barvu. Ale to, že ho ten týpek drží prostě jen tak na ruce, ne. Podívejte se na ten bodák, který má vzadu. To by asi fakt bolelo. Možná bude jedovatej a možná trochu vypadá jako ten Asian Forest Scorpion, kterýho jsem měl pár let zpátky na talíři. Tohle je nějaká restaurace v Číně, kde obsluha jezdí na kolečkových bruslích poměrně rychle se všema tácama v rukou, s jídlem a se vším. Podívejte se na to, oni se normálně vyhejbají, tam je provoz, tam jsou chodci, zákazníci, i mezi sebou, ten ho skoro srazil, on se jenom uhnul, jakože nic, jakože úplně všechno v pohodě, ten tam veze květinářství na tom tácu. Jsem dost překvapený, že tady je video o tom, jak moc hustý to je, on dokonce sbírá věci ze země. Normálně sbírá věci ze země, jakože tam někomu něco upadlo, tak to sebere. Tady to vezme nějaký paní. Očividně tam je jenom kluci na kolečkových bruslích. Tohle je fakt hustý. A naštěstí jsme v subredditu Sweaty Palms, což znamená, že nám z toho je jenom nepříjemně, ale věřím, že se s tím 100% někdo rozsekal. Jenom to už by bylo asi někde jinde. I když tady to bylo fázi, takže nejspíš se tam nikdo nerosekal a jezdí tam dodnes. Každý z nás si v životě někdy řekl, že by hrozně chtěl mít apartmán s výhledem přímo na pláž nebo na moře. Ale nikdo z nás neuvažoval nad touhle situací. To normálně úplně urvalo ty balkóny. Jo, tak tohle zažít nechceš. Jakože já bych chtěl mít fakt hodně takovýhle výhled na moře, protože to musí být krásný. Když je teda zrovna hezký počasí a nic se vám nemůže stát. V téhle situaci bych jenom doufal, že to má pojištěný. No a na závěr si tady dáme tenhle, fakt šílený skok, který mohl dopadnout
hodně špatně. Co nám z tohoto videa plyne, dávejte na sebe pozor, nedělejte hloupé věci, protože jinak byste mohli skončit na úplně jiném subredditu. To už je ode mě dneska všechno, díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, dejte like, můžete napsat něco do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Thank you.